Mimochodem, měl jsem zajímavou zprávu na Instagramu. Já bych neskolomil, o koho jde, tak já si to radši najdu. Psal mi Radim Mlečka, ptal se mě celkově na názor na Oura Ring, když už ho nějaký ten rok používám. On se především ptal na výdrž na baterku, ptal se na zákaznický servis, že s tím byly jako nějaký problémy. Hele, co se týče zákaznického servisu, tam jsem nic neřešil, pouze jsem si objednal Oura Ring, neměl jsem tam za poslední měsíce žádný problém, takže tam jsem nic neřešil. Výdrž na baterku už je tam trochu horší po tom roce, samozřejmě jak je to fakt malinkatá baterie, já vám to ukážu, jak velký ten Oura Ring je. Je to malinký, prostě tam je baterka, vydržela původně nějakých 6 dní, něco takovýho. A teď on vydrží takový 4 dny. Pořád je to super, když jedu někam do Jizerek, tak to nabiju a vystačí mi to, možná i 5 dní, ale ta baterka už cítím, že je trochu slabší než na začátku, kde to vydrželo i klidně nějaký ten týden. A celkově pokud se ptáš na zhodnocení, jestli bych ho stále doporučil, Oura Ring, tak rozhodně jo. Jako těch dat, co v aplikaci máte, kruci, špatná obrazovka, tohle je správná. Těch dat, co tam máte, tak je nesčetný množství. Já si měřím všechny věci průběžně. Vidíte, že data mám od nějakého únoru roku 2020, takže už je to asi rok 4 měsíce, něco takového. No a za tenhle rok a 4 měsíce tady mám spoustu dat. Můžu se dívat na dlouhodobý výsledky, můžu se podívat na ty grafy a chtěl jsem ukázat pár věcí. Já se koukám hlavně na Average Resting HR, čím nižší tahle tepovka, tak tím je vlastně tělo zdravější. Tady třeba dobře vidět, že v posledních měsících to šlo hodně nahoru, protože jsem se stěhoval, řešil jsem nový bydlení, jezdil jsem furt na stavbu a tak, takže spoustu stresu a hnedka to je tady na grafu nahoře vidět, ale v posledních měsících zase to jde pomalu dolů, už jsem samozřejmě vyčilený. Koukám hodně na readiness score, já možná spíš ukážu aplikaci v telefonu, protože ta je rozhodně asi pro vás zajímavější. Já teda hodně koukám na readiness, což je score, kde se bere v potaz nějaká teplota za noc, bere se heart rate variability, bere se respiration rate a tak dále. Tohle všechno se bere v potaz a vyhodnotí vám to score od 0 do 100 podle toho, jak dobře a jak kvalitně spíte. Stovka je samozřejmě nejvíc, v posledních týdnech mám relativně vysoký score, vidíte 94, 90, 92, ale byly tady horší období, právě když jsem se třeba, jak jsem říkal, stěhoval, to jsem měl tady hodnoty kolem i 60. Zkrátka špatný spánek, hnedka se to projeví na grafu. Já to ale neberu tak, že bych se zbudil, šel bych se hnedka podívat do aplikace a říkal si, no tak dneska jsem se vyspal špatně, to bude den na prd. Já se třeba podívám až večer, nebo koukám se třeba po týdnu, kdy vím, že jsem něco změnil, třeba v jídelníčku, nebo třeba ve spánku a hnedka je tohle všechno právě v těch grafech krásně vidět. Ty grafy jsou skvělý, že prostě experimentu třeba s brýlema proti modrému světlu, tam je hnedka poznat, který dny, který noci jsem si ty brýle vzal pozdě, hnedka mám horší spánek, hnedka to je vidět na score readiness. Zároveň experimentu třeba s jídlem, už vůbec najím nějaký, já nevím, 5-6 hodin před spánkem, vždycky se najím, já nejím kolem 4, to mi vyhovuje. A potom už nejím, protože zase tady vidíte, že se mi krásně zvedlo readiness score a to je takový můj poslední experiment a tohle taky všem můžu doporučit. Eltron se ptá, kolik hodin denně spím? To jsem tady možná jde vytáhl. Sleep efficiency, takže efektivnost spání tady mám. Vidíte, že poslední měsíce je to taky o něco lepší, tady jsou taky hodně výkyvy dolů, takže ve spánku se lepším. Wake up time, to je přesně to, jak dlouho spím. Tady vidíte různý období. Nějaký leden jsem spal hodně dlouho, 9 hodin, 10 hodin, takže to jsem měl nějaký období dlouhého spánku. V poslední době si taky docela přispávám, 9 hodin, protože mám nový závěsy, úplně zatemňovací, takže se spí naprosto krásně, ale zase před rokem vidíte, že i spánek nějakých 6 hodin, takže liší se to, ale dávám si záležet na tom, abych spal dost dlouho. Upřímně nepoužívám Upřímně nepoužívám žádný budíky, vždycky se zbudím tak nějak, jak to vyjde. A konec konců, to je docela dobře vidět na těch grafech v aplikaci. Mimochodem ten Oura Ring, když už jsme u toho, chtěl bych vám ukázat, že to není pouze na spánek, ale dokáže i skvěle vyhodnocovat aktivity. Máte tady záložku aktivity úplně vpravo. A opět to měří spálené kalorie, měří to kroky, ale to
No, měří to kroky, měří to ty kalorie, jak jsem říkal, dokáže to i převést do kilometrů, což ale přepočítá pouze do ekvivalence, takže to není úplně přesný, ale takový odhad, alespoň trochu máte. No opět v aplikaci na počítači se můžete podívat na takovýhle dlouhodobější data, mám tady spálné kalorie v dlouhodobějším měřítku, tady vidím třeba nějaký obrovský pík, 4400 kalorií, to byla možná nějaká procházka v Tatrách nebo někde v Jizerkách. Co tady dále je? Tady třeba activity score, to je podobný score, jako máte u toho Oura Ringu readiness, takže score od 0 do 100, jak se zase hýbete a třeba i jak odpočíváte, jak regenerujete. A to vám ukážu. Tady vidíte období, kdy mám horší aktivitu, asi jsem se hodně válel, ale tady v posledních měsících snažím se chodit na procházky, další procházky, do kopce, Jizerky a tak, takže už se to zase trochu lepší. Opět tohle všechno vidíte hezky v těch datech, v té aplikaci a tohle se mi právě na tom líbí. Můžu se podívat roky dozadu, můžu si to vyhodnotit a těch dat není málo. Prostě v Oura Ringu máte i teplotu, to vám můžu ukázat v readiness. Nebo můžu vám to vlastně ukázat i v aplikaci. Tady to mám. Ono to neukazuje konkrétní teplotu, že jste měli přes noc, já nevím, 34, 35 stupňů, ale ukáže vám to, jaká byla odchylka. Tady vidíte třeba nejvyšší odchylku, plus 0,8 stupně. Což už je docela dost, měli byste se pohybovat jenom mírně, 0,1 stupeň nahoru, dolů, takže tady to byl nějaký velký výčlenek nahoru. Hele, co by vás zajímalo o Oura Ringu? Já tady mám spoustu dat, ale pokud máte nějaký dotázky, tak napište. Chtěl jsem říct, že tam taky přišel update do Oura Ringu a dokázalo to přímo rozeznat, jestli jste prodělali covid, přesně jak píše Martin, zlý tlačítko. Oni tam neustále přichází nějaký updaty, neustále se vylepšují ty senzory, už teďkon jsou to jedny z nejspolehlivějších senzorů, hlavně na ten monitoring tepu, aby to dokázalo intenzivně nebo hlavně přesně měřit ten váš spánek. Je tady i záložka třeba sleep, kde opět vidíte další grafy, jako je kdy jste usnuli, kdy jste se zbudili, celkově jaký jste měli fáze spánku, takže to se taky občas podívám. Ale hlavně teda si vyhodnocuju ty jednotlivý skóre, sleep, readiness, dívám se na ty skóre od 0 do 100, dívám se třeba i na aktivity a to je takový ten hlavní ukazatel pro mě. Ty další jsou spíše pro nějaký biohackery, který už si to vyhodnocují hodně podrobně, ale pro mě třeba důležitý, když udělám nějaký ten experiment, kdy začnu třeba chodit spát o trochu dřív, nebo začnu využívat ty brýle proti modrému světlu o něco dřív, nebo třeba už nejím zas tak vlastně brzo před spánkem, nebo těsně před spánkem, tak je důležitý si pro mě vyhodnotit to skóre a úplně nechodím do těch podrobnějších statistik.